Když se podíváte na ty české firmy, které jsou nechci říct, že prosperující, ale které opravdu mají tu vizi a za něčím jdou, mají ambici a chuť něco velkého udělat, tak ve velkém případě tam je ty firmy vede někdo, kdo má zahraniční zkušenost. Nám tady dnes dorůstá generace lidí, kteří odjeli do světa, otrkali se, pochopili spoustu věcí, které nelze pochopit tady, protože tady se nedějí. Vrátí se sem, protože tady jsou doma a chtějí tohle dělat. A chtějí v podstatě replikovat to, co viděli ve světě, na domácí půdě. A já myslím, že naše země je malá země. Je to prostě 10 milionů lidí. Ale ta příležitost, kterou máme dnes, je obrovská díky internetovým technologiím, internetovému trhu, protože odtud můžeme dělat dnes světový biznis. To jsme ještě před 10 lety nemohli. A já jsem nadšená, protože v Google jsem 10 let a myslím, že těch prvních 5 ten startupový ekosystém byl hodně takový to buzzword, hodně se o tom hovořilo, ale moc to nebylo vidět. A řekla bych, že poslední 3-4 roky cítím, že se tenhle svět neže probral, ale že tam skutečně začínám vidět profíky. Lidi, kteří spojují v sobě všechno to, o čem jsem hovořila a přinášejí do Čech expertízu, zkušenost, energii, chuť, ambici dělat velké věci. Protože my velmi často historicky jsme se nechali ovlivnit tím, že jsme malá země, malý trh. To může být v tom komplikovaném světě naše obrovská výhoda. Protože tady každý zná každýho, to se vám v Silicon Valley nebo v Americe nestane. Na těch velkých trzích je tohle velký problém. A právě v řízení komplexity a rychlosti, to, že jsme malá země, může být pro nás obrovská výhoda, pokud budeme schopni adresovat světové problémy, skutečně důležité světové problémy a odchytit talent, který tady máme. Ty máš také trošku internacionální tým a hlavně vidíš Googlery na celém světě. Vidíš nějakou odlišnost mezi mladými lidmi od nás, České republiky, a třeba ze západní Evropy, ze Spojených států nebo z Asie? Dá se najít takováto charakteristika? Já si myslím, že Češi jsou chytrý národ, že jsme skutečně vzdělaní, máme určitou kulturní hloubku a to tam jednoznačně je cítit. Jsme pracovití. Máme velkou míru flexibility a tím pádem jsme tvořiví, protože jsme mnohokrát byli v životě v situacích, že jsme si prostě museli umět poradit. Takže domnívám se, že toto jsou ty klíčové silné stránky, na kterých bychom měli stavět. Naopak právě způsob přemýšlení je něco, kde se domnívám, že musíme na tom velmi zapracovat. Schopnost si klást otázky a skutečně jako tvořivě přemýšlet, nebát se toho, že nevíme, vyzkoušet, mít tu odvahu jít do nepoznaného a přijmout jako naprosto jasný fakt a realitu, že to nevyjde, protože ono to určitě nevyjde.